Vítejte u dalšího bestování. Dneska si ukážeme, jak snadno se dá pokládat velkoformátová dlažba neboli velkoformátový desky Best Gigantická. Všichni určitě si říkáte, je to těžký, je to velký, s tím se nechci tahat. Opak je pravdou, stačí na to mít jenom pořádnou techniku. Vrátím se ale úplně na začátek. Pamatujete si, jak jsem pokládal dlažbu pomocí takový chňapky, takovýho udělátka, kde to jednoduše čapnete do jedné ruky a položíte? Ovšem, kdybychom zvedali dlažbu třeba 50-kilovou, tak tam už bychom potřebovali obouruč. No a to všechno začíná u vákuové pumpy. Takhle, jde o vákuovou manipulační techniku. Vákuovku jednoduše takhle postavíme na kostku, vytvoříme podtlak tím, že šlápneme na vákuovku, no a pak už ji můžeme jednoduše přenést. Teď se zbavíme podtlaku a můžeme na další. A při pokládce se postupuje úplně obráceně, to znamená, vezmu kostku, položím a zase stejným způsobem. Teď jsme si ukázali princip a jdem se pustit do pořádných velkých formátů. Dneska půjde hlavně o manipulaci a pokládku, co znamená, že nebudeme řešit podloží. Já tady jako podloží budu mít dlažbu, aby to byla rovina, ale půjde hlavně o to, jak tu velkou gigantickou dlažbu dostat na to podloží. No a nechal jsem si tady připravit celou plejádu, to znamená tady třeba 50 na 50 v osmičce a jsou tam potom i metr na metr v tloušce 12. Když si tak vezmeme, ta nejlehčí může vážit někde 50 kg, co jsme si ukazovali, ale nejtěžší. Třeba taková metr na metr 20 v 16 tloušce, to může mít 500 kg. Možná si teď říkáte, tohle já s Karlem zvládnu, máme bicáky, to dáme. Problém je v tom, že když tu dlažbu nepoložíme na podloží úplně ideálně rovně, tak se nám to podloží vždycky zbortí. Ostatně, kdo z vás skládal dlažbu a těžkou dlažbu, tak ví, že může se stát, že dáte ji rohem, ono se to promáčkne a to podloží, které jste si úplně krásně srovnali, je vniveč. Díky manipulační technice, tedy vákuové manipulační technice, se tohle nikdy nestane a ještě to bude, jak se říká, s prstem v nose. Já tady mám zástupce, importéra jedné z firem, která se takovou vakovou manipulační technikou zabývá. Tomáši, ahoj. Čau, Pepo. Čau, zdravím tě. Prosím tě, já jsem tady ukazoval teďka takovou tu jednoduchou vakovku, která je jenom na vzduch, což mě baví, protože nepotřebuji nic, jenže pak, když přijde něco těžšího, tam už budu potřebovat asi nějakou elektřinu nebo něco. Přesně tak. 50 kg máme za sebou, teď už máme těžší dlažbu, tohle je do kolika kil? Tohle je až na 120 kg bateriová vákuovka. Bateriová, to znamená, že se to někde zapíná. Tím zeleným. Pěkně to hraje. Tak si Pepo pohrál a demakat, ne? Takže úplně stejně, jak jsme to dělali tou ruční a nožní, zapnu a pokládám. No a pak tady stačí takhle sešlápnout a je to. Ty Tome, a když mám potom těžší už tu kostku? Tak nasadíme tady tu dvoumužnou a je to úplně stejně krásně. Jo, ukáž, jedu, staju a beru. A položíme a je to, šlápnu. Ale jdeme na pivo. To budou metry, člověče, to pojede, to povalí. Tome, na tohle macka už tady máme jiný udělátko. To funguje jak? To je vákuovka poháněná z běžné sítě, 220 V, unese až 200 kg, podle sací desky, kterou tam můžeme dát. Systém je zase stejný, to znamená zapnu to, začne to přisávat, můžu manipulovat a když potom potřebuju to odepnout, to znamená zbavit se toho vákua, tak je tady taková pojistka, zmáčknu, ono se to odevře. A jdeme pro další. Tak to je fofr. Ano. Jedna důležitá věc, když budete manipulovat s tou dlažbou pomocí vákuovky, vždycky smečte tady tenhle ten materiál, který je mezi, aby se ta dlažba neodřela, protože jinak vám to vsaje ta vákuovka do sebe. Při manipulaci s gigantickou dlažbou nezapomeňte na bezpečnost práce. Chce to boty s kovovou špičkou, znáte to, hele, je to na elektřinu, stačí malej výpadek, nebo Máňa pustí fén a dlažba je na zemi. Teda musím říct, že tohle je jiný kafínko. Jde to rychle a navíc to můžete úplně skládat pěkně, ráz na ráz, z pára na spáru, nikde žádný průhyby, podloží zůstává rovný. To je paráda. Tome, tohle jsme zvládli, tamhle koukám, to je dlažba už jako opravdu gigantická, to v rukách nosit nechci. To určitě ne, to už máme pořádnýho rafana. Konečně jsme smezu, ne? Počkej, tak se pojď. Tak počkej, já jedu nebo ty jedeš, ukaž.
No to je, vyhrál jsem, tak já jedu. Je, to je perfektní. Ještě nesmíme zapomenout nahodit centrálu, protože tady už nemáme žádný kabel. Nastartujeme centrálu. A můžeme vyrazit. Důležité je umístit tu vakuovku vždycky na těžiště té dlažby a taky si domluvit s obsluhou komunikaci, co znamená nahoru a co dolů. Jsme se vyměnili a ještě si zkusím tuhle. Zapnu. A dolů. To je nádhera. Řeknu vám, neskutečná paráda. Jestli jste se doteď báli pokládat gigantickou dlažbu kvůli tomu, že to bude těžký, myslím, že změníte názor. Já jsem ho změnil. A dokonce jsem míň utahanej, než když jsem les pokolenou a tlouknem takový ty malý formáty. Díky tomu, že vlastně tahle dlažba vypadá nakonec úplně famózně. A když je to bez námahy, tak mě to tak chytlo, že já už nebudu dělat nic jiného, já jdu pokládat, vy se mějte báječně a u dalšího bestování. Ahoj!